Ahoj, zdraví vás King od dalšího dílu ze série Farming Simulator 19. Máme tu 26. díl. Dneska si vlastně budeme připravovat podloží pod farmu a budeme stavět základy farmy a na nich ty budovy hospodářský. Budeme teda dělat tu skládačku. Samozřejmě, jak už to bývá, když se něco má podělat, tak se to podělá. Všechno bude jinak, všechno bude špatně, ale nakonec se z toho teda nějak vykřešeme, vylížeme a nakonec farma bude, nebojte se, to je jenom, abyste neměli strach, ale pojďte se podívat prostě na to zoufalství, na to, co mě zase ta mapa pěkně připravila, čím mě zaskočila, čím mě potrápila. Takže jdeme na to. Strom je pokácený. Tady jsem si vymyslel teda místo pro farmu. Uvidíme. Jak vidíte, měl jsem tam, když jsem začínal, nějakých 8 milionů 190 tisíc, tuším, že. Za 500 000 jsem si pronajal tuhle sekačku, protože tam mě vyhovuje tím, že i zároveň řádkuje. Samozřejmě máme tady furt ten mod na tu likvidaci těch keřů. Ale je to tady. Já kdybych potřeboval, tak tady vlastně tím očkem si můžu to sekání keřů vypnout. Že to bude sekat opravdu jenom trávu. Takže mi tady nevadí, teď já to potřebuji krásně čistý. Co se týče teda toho, měl jsem nějakých skoro 13 milionů, takže na dřevu jsme asi něco vydělali. Ale potřebuji koupit traktor a vlečku na sběr trávy. To si chci nechat už. Koupím nějaký střední a uvidíme, kolik to bude stát. Snížil jsem si rychlost sekání z 15 na 10 km v tempomatu, protože při těch 15 to docela vynechávalo keře nějaký. Já jsem na to hrozně zvědavý. Teď se ukáže pravda. Čistím to, abych věděl, že tu nemám žádný pařez, že tu nemám žádný klacek. Prostě, že to je všechno vyčištěný na ultimo. A jestli tady nepůjde postavit farma, pojďte se, vidíte, tady to zase nechalo. Zase dva a to jezdím jenom 10. Nevím co, dokonce 3 tady, tam to je dobrý. Já to opravdu chci mít úplně zhola čistý. Takže ještě jednou. Dobrý. Posekáme. Musíme tu trávu pozbírat. Já doufám, že už tady za chviličku budeme se mordovat se stavbou farmy. Kéž by to byla pravda. Tak ještě tam a zpátky a budeme to mít. Já jsem hodně zkoušel, jestli tam ta farma vejde. Já jsem to samozřejmě si odměřil, ale my jsme mohli vyzkoušet teďka spolu. Aby se neřeklo. Počkejte, tohle to dám tady takhle na stranu. Jdeme na to. Tady u té farmy si nejdřív musíme položit tenhle začátek. No ono to teďka to položit nepůjde na tu trávu, to je jasný, ale já to mám vymyšlený, že by to mělo být takhle. Jde jenom o to, jestli tomu budou vadit nějaký stromy nebo ne. Vypadá to, že ne. Tak bych ještě, ne, tady to by takhle, tamhle jeden strom možná. Já jsem to chtěl takhle. Tamhle vidíte ty dva stromy možná. Ale to uvidíme, až to vyčistíme. Tamhle taky, nebo jak to dát, aby to bylo proti té benzínce. Takže tadyhle ty dva a tamhle jeden v tom, v pravém horním rohu úplně, ten je ten jeden smrk. A pak tamhle je taková ta jakoby cesta ven. Tady jsou dva stromy, takže ty ještě musím pokácet. A hned to udělám. Nebo s vlečkou, s vlekem.
No. Tohle je úplně superová práce. Vzalo si to super. To je tak rychlý, že... Počkejte, já to vypnu. Jo, dobrý, naskočilo si to. Ono je lepší to vypnout, tak se to, že ono to někdy naloží, jak couváte skřiva, tak je lepší si to vypnout, ten automatický nakládání, zacouvat si k tomu bokem a pak ho zase zapnout. Ono to někdy, jakoby couváte, tak to tu kládu hodí přes kabinu. Takže já jsem zrovna akorát zastavil, že to vypnu a vyšlo mi to. No, to bylo rychlý. To bychom měli. No, ještě máme furt 3 miliony, jo. Dluhy žádný nemáme. A jedeme. Takže zase další vybavení do sbírky. Paráda. A já pozbírám tu trávu veškerou. To udělám bez vaší přítomnosti, jenom tady si ještě odskočím s těma kládama, abyste to věděli. Pardon, že nekecám. Můžeme to prodat. Zrcátka krásně to naštelovaný, nádherný. Tady to budu muset malinko posunout. Ježiši, když jsem se díval do zrcátka, tak málem jsem to vzal do stromu. Páskujeme to tak kolik? 1 100 000, doufejme. Milion, jo, já jsem tam přidal o ten strom navíc vlastně, jo, tak bylo víc jak 10. Tak to tady aspoň vidíte, jak to tady chodí. Jak se dá vydělat. Ty stromy to jsou fakt dobrá záležitost. Máme trávu pozbíranou, nebo teď ji to pozbíráme. Máme 63% vlečky, takže v pohodě úplně. No a teďka přijde otázka pravdy, co se týče té mapy. Protože nemám automatické ukládání, tak si to uložím. A teď uvidíme teda, co se týče té farmy, tak na to jsem hrozně zvědavý. Takhle to chci. Tady žádný stromy tomu nevadějí, tak doufám, že to půjde položit. No. A proč to nejde? Zkusím teda ještě posekat tu trávu, ale tahle teda, to je zajímavý, na slovenský vesnici to šlo postavit normálně. No, tak uvidíme. Tak vám řeknu, to by se z toho jeden zvencnul. Já jsem zkusil všechno možný. Zkusil jsem prostě změnit, udělal jsem si betonový povrch, travnatý povrch. Ale jakmile změním režim a vlastně přejdu na úpravy terénu a budu chtít modelovat, tak mě to hlásí, že v tomto místě prostě nelze mapu upravovat. To je úplně to samé jako u toho kopce tam. Ale podívejte se, co se mi náhodou stalo. Tomu nebudete věřit. To, mě to nevadí, jo. To, jako, já jsem strašně rád, že se ta farma, doufám, že se to teďka povede, že se ta farma prostě postaví, ale podívejte se. Stromy, nestromy. To samozřejmě není ta farma, to je základní deska, na kterou stavíte ty budovy.
Pojdem se podívat na to zblízka, já to budu muset teda vykácet, to nevadí, já si tady můžu před tou farmou udělat pole, můžu si tady udělat, já nevím, postavit jiný hospodářský budovy. Já jenom chci zkusit, než si to uložím, jestli to mám relativně nějak, jakž takž. Ale to je sranda tohle. Ale to nebude problém. Co jsem to chtěl? Tohle. Tak, teď jenom zkusím. Potřebuju malování, to tady jde. A teďka nevím, co já to mám tady za povrch. Já si to zkusím propojit, jak to bude vypadat. To není ono, tohle to. Ne, to je světlý moc, tohle. Jo. Tak počkejte, já to tady takhle nějak zkusím, jenom jak to bude. To bude chtít malinko posunout. Malinko posunout, nebo to bude takhle vycházet. To bych takhle nechal. No, přátelé, jdeme se pokusit to teda poskládat. Já začnu hospodářskýma budovama. Takže začneme asi tou největší pro krávy. Musím si dát na tom hodně záležet, ale to jenom já to samozřejmě nemám uložený, to znamená, že se musíme chytnout takových spíš detailů, jestli tak, tak. To by mohlo být takhle, ne. Podle té branky tamhle to vypadá. A takhle, takhle. Ta branka by si tady sedla. Koukneme se na to. Vystoupíme, prohlídneme si to. Tady ještě přijde hlavní budova. Tady mě jde o tu branku, jestli si sedla. Jo. Úplně ideální stav, super. Dobrý, tak si sedneme zase do auta, uložíme si to. A jdeme pokračovat. Dáme si další, dáme si ty slepice sem. Tak na to se koukneme jenom takhle, to by nemělo být tak těžký trefit. Takhle nebo takhle? Tak nebo tak, takhle. To je ono. To máme dobře. Teď si dáme tohle. A pozor, tady je nějaký problém, jak to takhle problikává žlutě. A žlutě by nevadilo, ale to červený nevadí. Co pak se děje? Deformace terénu se lhala doprčit. To potřebuju dvojeden takhle. Takhle je to blbě. Co tomu děje? Co to je? Co to je? A pozor, a ty to bylo chviličku žlutý, takhle, takhle to dám. Bomba. Tak jo, počkejte, to jsem blbnu. Teď tam dáme další silo, to by mělo být tady. A vidíte, tady to bude. Se to trošku odálím. Tak to by mělo sednou takhle do toho. Dobrý, co tam máme dalšího? Co máme dalšího? Tady by mělo být něco, jo, tohle. A ti nám to jde dobře. By mělo být takhle. No to fakt není jako nějak těžký, když vás nezlobí terén jako mě.
Tady si takhle. Čekejte. Něčeho se chytnem. Tady je dobrý, když to chcete otáčet, že se to otáčí prostě o ty čtvrt otáčky. Takhle. Takhle. Ha, zase chybička, jsem si to neuložil předtím, že tam to máme, dobrý. Jo. Blbě, tady se na to podíváme potom. Žádný si takhle teda, my nebyli vidět, ty zkusíme to. My skočíme z toho, koukneme se na to. Nevidím, že by tu něco mělo být nějak extrémně špatně. Myslím si, že to mám dobrý, tohle je taky dobrý. Tohle je úplně perfektní, není, to nemá chybu. Takže bychom to takhle nechali. Další kousíček uložený. A čeká nás poslední budova, ta nejhlavnější, nejdůležitější. Tak jsem vyzkoušel všechny varianty, pokud jsem se tady v tom zorientoval. Co se týče tohohle posunu, tady musí být prostě schod u té zdi. A z toho důvodu, že když to dám, to podle toho dřeva krásně poznáte. Když to vyrovnám nebo přejdu přes to, tak už mám dřevo a všechno tu cirkulárku v té stěně. Když to dám takhle, je to OK. Když to posunu sem, už tam je vidět ta podlaha. Takže to musí být takhle a ta vzdálenost je jasně daná. To znamená, tam musí být kvůli tomu takhle. Takhle. To jsou ty body. Jinak to prostě nejde. To je jediná možná varianta. No, a tím máme farmu hotovou. Já jsem si pořád myslel, že to je tady blbě, ale ten schod tady prostě musí být. Nejde to udělat jinak. Když to posunu o ten jeden zub, tak to mám tady propadlý úplně. Nesedí to. Tady to prostě sedí perfektně, když to posunu, tak mám tohle to zakrytý. A jinak, co se týče těch dveří, ty tam vidět by měly být. A jsou tu, ale jsou nefunkční. Otevírají se mi tyhle ty. Je to jasný, ten statek, tam se dovnitř dát nedá. Vlastně režim spánku si odbydeme. To je škoda, to nevím proč, to je taková zvláštnost. Jasně. No tak super, takže tohle bychom měli dneska vyřešený k mé velké radosti. A jinak tady jsem pokácel ještě 55 stromů, prodal jsem to, takže máme teďka nějaký slušný peníze. Ještě na autě, myslím, mám dvě klády, mi tam zůstaly. A jdeme to poklidit, zbavíme se té trávy, tu dáme do té jámy silážní. Aspoň by to tak mělo podle mě být. Jo. A to je konec 26. dílu. Opravdu hruza a děs. Já jsem zjistil vlastně, že já jsem potom, když jsem zkusil to modelování, pohyboval jsem se s tím po mapě, tak prostě jsem tak orientačně, tak jsem zjistil, že jsou místa, kde prostě nemůžete upravovat terén a jsou místa, kde můžete, i když máte celou mapu koupenou, ty pozemky jsou vaše. Já mám takový pocit, že takhle byla i buknutá ta mapa Pionýr, ta brazilská, jenom jsme na to s Dexlanem nepřišli. Prostě je to asi chyba těch modovaných map některých, což mě docela vadí. Já jsem tam říkal, že si když tak před tou farmou a to prostranství něco postavím, samozřejmě nepostavím, je to pitomost, když se tam stavět nedá, ale určitě tam z toho půjdou udělat pole, takže tam udělám nějaký políčka, na kterých budu pěstovat buď krmení nebo podestýlku pod zvířata, který chci chovat a budu muset prostě vepří na ovčín vymyslet někde jinde. Hlavně si musím v klidu mimo záznam projít mapu, kde všude se vlastně dá stavět, protože tím pádem úplně přechází vniveč moje představy.
kde jsem co chtěl mít, ale budu se muset řídit podle toho, kde mi to mapa umožní. Jestli tam vůbec nějaký do toho prostoru na to stavění bude, ale to se dozvíme v příštím díle. Teď už s tím nebudu strašit a doufám, že to všechno dobře dopadne. Jinak já vám všem děkuju za sledování a mějte se krásně. King se s váma loučí. Čau, čau.